Saturnin kapitola 24 v dopis Kavarna šuměla tlumeným hovorem a venku vytrvale pršelo. Chvátající deštníky se zrcadlily v mokrém asfaltu. Kola aut roztřikovala celé v její ře dešťové vody a černý voskovaný plášť strážníka se leskl jako nalakovaný. Dívky, starostlivy o své punčochy, obíhali kaluže a schovávali se do průjezdu před blížícími se auty. Kavárna byla plna vůně, kávy a cigaret. Přede mnou na mramorovém stolku leželi dva došlé dopisy a já jsem odkládal jejich otevření. Ne, že bych se obával nepříjemných zpráv, ale mám rád tu chvilku zamyšlení nad neotevřenými dopisy. Obě obálky byly stejného formátu a obě měly stejné poštovní razítko. Adresa jedné byla napsána nepevným, ale stále ještě úhledným písmem dědečkovým, a druhá byla psána Saturninem. Přemýšlel jsem, co mi asi píší, a usoudil jsem, že dědeček už zřejmě nepotřebuje Saturninových služeb, a Saturnin mi tudíž asi oznamuje, že se vrací. Objednal jsem si kávu a pak jsem dopisy otevřel. Dědečku začínal oslovením, které zde nemíním uvádět. Ne, že by na něm bylo něco špatného, ale je to má přezdívka z dob útlého mládí a domnívám se, že není vhodná k označení dospělého a seriózního muže, za kterého se považuji. Kdykoliv jí dědeček použije, mám přitom asi takové pocity jako pěkná osmnáctiletá žába, když jsou mužskému návštěvníku ukazovány její fotografie z doby, kdy nemohla protestovat proti tomu, aby byla zvětšněna, jak se povaluje nahatá na kožešině. Předpokládejme tedy, že ten dopis byl nadepsán Milý vnuku. Ostatní text ponechávám beze změny. Milý vnuku. Až budeš jednou tak stár jako já, poznáš, že ti celkem málo záleží na tom, co si o tobě myslí lidé, příbuzné nevýmajíc. A přece jak si těžko snáším pomyšlení, že se patrně domníváš, že jsem se opravdu zbláznil. Cítím, že ti musím vysvětlit, proč jsem se v posledních dnech, které jsi zde trávil, choval tak, že v tobě ta domněnka mohla vzniknout. Vyložím ti to a pokus se mi naslouchat tak pozorně jako kdysi, když jsem ti vykládal pohádky. Mimochodem řečeno, dělával jsem to tak špatně, že jsi se nakonec domníval, že červená karkulka byla princezna zakletá do vlka v perníkové chaloupce. Ale to už si ty asi nepamatuješ. A přikročme k věci. Je mi líto, že nemohu začít jinak než tím, že se rozhovořím o tvé tetě a mé snaše Kateřině. Nevím, jestli jsi si někdy uvědomil, co pro tu naši příbuznou znamenají peníze. A kdyby to nebylo tak příkré, řekl bych, že je pro ně schopna všeho. Rozhodně jí však neublížím, když řeknu, že je pro ně schopna většiny skutků, jež by slušný člověk odmítl vykonat. Dny, ve kterých mne ošetřovala po našem návratu z bílého sedla, Patří k nejhorším, které jsem prožil. Měl jsem opravdu od toho pohmoždění prudké bolesti v zádech, a milá Kateřina usoudila, že mé dny jsou sečteny. Způsobem, o kterém se domnívala, že je šetrný, mi dávala najevo, že bych měl uspořádat své soukromé záležitosti. Tato skutečnost sama by se mne nebyla nějak zvlášť nepříjemně dotkla. Jsem starý člověk a vím, že nebudu věčně zdobit povrch naší planety. Ačkoliv jsem na světě docela rád a míním se zde ještě nějaký čas zdržet. Přece myšlenka na smrt mne nenaplňuje hrůzou a jsem odhodlán klidně a s příslušnou dávkou důstojnosti projít oponou stínů do onoho prý lepšího světa, až mne zavolají drahé hlasy těch, kdož mne tam předešli. Bohužel protivný hlas, který mne tam posílal, patřil tvé tetě Kateřině. Jak jsem již řekl, Nebylo by mne příliš služovalo to, že považovala za svou povinnost mi připomenout, abych včas rozhodl o svém majetku. Daleko horší bylo to, že mi také říkala, jak o něm mám rozhodnout, a snažila se mne ovlivnit způsobem, o kterém se nechci vyjadřovat. Za celý svůj život jsem neviděl takovou spoustu trapných scén, hysterických výbuchů, protivné podlízavosti a předstírané uraženosti, dramatických výstupů, hraničících s nějakými ponurými obřady a hypnotismem, jako za dnů, kdy mne ošetřoval. Kolikrát stála nade mnou jako tragická postava z řeckého dramatu a střídavě plakala a pronášela plamené řeči, kolikrát klečela přede mnou na kolenou a spínala ruce. Jednou k tomu dokonce přinutila i Milouše. A pohled na zřejmou neochotu, s kterou ten chlapec klekal na podlahu postrkován zezadu Kateřinou, byl jediným osvěžením v tom moři nechutností. Byl jsem v té době docela bezbraný. Kateřina mne izolovala od vás všech a ani doktoru Vlachovi se nepodařilo splnit naděje, které jsem v něj kladl. Jednou, když to všechno překročilo mez, kterou jsem byl schopen snést, řekl jsem Kateřině, že jí odkážu všechno, co mám, jen ať už mi dá pro boha pokoj. Řekla mi na to, že sliby jsou chyby, a žádala, abych i hned zavolal notáře. To se rozumí, že jí jsem to neudělal, ale ta chvíle, kdy jsem v touze poklidu zvolal, že jsem ochoten jí dát všechno, co chce, stala se pro mě tím, co nazýváme psychologickým okamžikem. Od té chvíle jsem si nevěřil, že dovedu vzdorovat neustálému tlaku její vůle, a mimochodem řečeno, nebyl jsem si jist ani tím, že opravdu brzo nezemřu. Snad se ti bude můj tehdejší duševní stav zdát nepochopitelný. Zdá se nyní, zaplať pán Bůh, Skoro nepochopitelný mně samotnému. Ale ujišťuji tě, že jsem byl téměř zoufalý. Myslel jsem, že budu muset Kateřinu zabít, nebo se z toho zbláznit a zabít ji dodatečně. Nakonec jsem to rozřešil tak, že jsem se zbláznil. Nechci tvrdit, že to byl můj nápad, a jsem z hlouby duše povděčen tomu, že tvůj Saturnin trávil své volné chvíle v knihovně a slyšel tolik z činnosti, které Kateřina říkala ošetřování, že se rozhodl jednat. Myslím, že to byl také on, kdo později vnukl doktoru Vlachovi úmysl předstírat, že jsem napsal novou závěť. A zbavil mne tak Kateřiny na dobro. V té době bych byl mo mohl zanechat té hry na schovávanou. A mohl jsem si tím ušetřit tento dopis. Víš, jak nerad píšu. Ale pokračoval jsem ve hře, protože mne to bavilo, ačkoliv jsi vlastně byl jediný, koho jsem tím mohl ještě oklamat. Jak doktor Vlach, tak slečna Barbora prohlédli mne hned ze začátku. A to v tom zabránila skutečnost, že si v té době neměl oči pro nic na světě výjímajíc krásnou Barboru. Nedivím se ti a s jistým zadosti učiněním vzpomínám na to, jak jsem už před lety tvrdil, že máš dokonalý vkus. A nakonec mám k tobě prozbu. Chtěl bych, abys mi postoupil svého sluhu Saturnina. Snad si pomyslíš, že ho nepotřebují, když mám kuchařku a služebnou Marii a když jsem se tak dlouho bez něho obešel. Nuže, potřebují jej. Má duše a můj odbornictvím unavený mozek jej potřebují. V bláznivých nápadech toho chlapíka je kus poezie, a jeho humor je blízký mému srdci. Jeho fantazie a podivuhodné myšlenkové přemety dovedou udělat detektivku z jízdního řádu a člověk cítí, že nemusil tak zestárnout, kdyby si byl nezapomněl hrát. Bavím se jako nikdy v životě. Před několika dny jsme vyhlásili svatou válku spisovatelům, Vtrhli jsme do knihovny a překládáme romány do střízlivé skutečnosti. Až s tím budeme hotovi, napíšeme knihu o tom, jak romantická je skutečnost. Ostatně, přečti si Saturninu v dopis. Tvůj podivuhodný sluha je ochoten zůstat v mém domě, nebudeš-li mít námitek. A já doufám, že nebudeš. Prosím tě o to. A je to za 30 let tvého života má první prozba. Nepočítám-li onu před 28 lety, když jsem tě žádal, aby s tím dřevěným koněm nemlátil do krabice na klobouky, protože bych si chtěl po obědě zdřívnout. Tvůj starý dědek Odložil jsem dědečku v dopis a vypil jsem kávu, která mi zatím vystydla. Kavárna šuměla tlumeným hovorem a venku vytrvale pršelo. To si ostatně můžete přečíst na začátku této kapitoly. Dešťová voda stékala po velikých kavárenských oknech a já jsem sáhl podopisu od Saturnina. Pokračování příště.